Ahoj, děcka, takže dnes vám budu vyprávět o trávicí soustavě. Vy víte, že funkcí trávicí soustavy je zisk energie a nebo nějakých stavebních částic pro tělo z potravy. Vy víte že také, že tělo dokáže do svých buněk dostat pouze živiny, které jsou rozštěpené na co nejmenší částečky. Proto funkcí trávicí soustavy je vlastně trávení, což je rozklad, vstřebání těch užitečných látek a odstranění nestravitelných zbytků. Abyste tak měli představu, tak během svého života průměrně člověk sní 50 tun jídla a 40 tisíc litrů tekutin vypije. Takže v podstatě to trávení je založeno na mechanickém i chemickém zpracování, kdy mechanické je takové vlastně to drcení, mělnění a chemické je způsobeno enzymy, a tak vznikají ty malé vstřebatelné látky. Trávicí soustava je trubicovitá, to znamená, že je vlastně, jsou tady dva otvory ústní a tady konečník a spojený vlastně takovou trubicí, tvořená povětšině hladkou svalovinou. No a my si teď povíme, jak se jmenují jednotlivé ty oddíly, takže začínáme dutinou ústní, následuje potom hltan, jícen, žaludek, tenké střevo, tlusté střevo a konečník. K tomu jsou navázány dvě žlázy, jsou to játra a slinivka břišní. O funkcích všech těch orgánů nebo částí si řekneme. Takže teď si začneme povídat o té dutině ústní. Takže dutina ústní, víte, že je ohraničená tvrdým a měkkým patrem. Je tam jazyk, zuby a vývody slinných žláz. Slinné žlázy jsou příušní, podjazyková a podčelistní. Jazyk je vlastně takový příčně pruhovaný orgán, který promíchává potravu se slinami, posouvá sousto dále do hltanu. Jsou to tam také chuťové pohárky, které vnímají teplotu a chuť. A funkcí těch slinných žláz je chemické štěpení, to znamená, ty žlázy zvlhčují tu potravu, promíchávají ji se, jakoby se tím, s vodou, se slinami, změkčují a je tam také ptyalin, což je enzym, který štěpí škrob na cukry. To znamená, škrob jako složitá látka je ptyalinem štěpená na glukózu. A glukóza je vlastně nejjednodušší cukr, to už také víte. Můžete si zkusit tady tuto činnost pokusem s chlebem, kdy si vezmete starší chléb, třeba nějakou kůrku, začnete ho kousat, cítíte, že je spíše slaný. Ale pěkně ho budete mělnit, rozmíchávat, změkčovat těmi slinami a po určité době, když přiložíte takhle špičku jazyka, tak ucítíte, že ten chléb zesládl a tak jste si dokázali činnost ptyalinu, protože v tom chlebu obsažený škrob se rozštěpil na glukózu, na cukr. Tak. Takže potom si se ještě v dutině ústní nacházejí zuby. Zuby, které jsou v horním a dolním oblouku, mají zuby různé tvary a různé funkce a máme mléčný chrup a trvalý chrup. Já vám ještě ukážu tady modely. Takže mléčný chrup se začíná prořezávat zhruba okolo toho půl roku a je tvořen vlastně v jedné čtvrtině z dvou řezáků, jednoho špičáku a dvou stoliček. To znamená, v jedné čtvrtině má mléčný chrup 5 zubů. To znamená, celkem mléčný chrup má 20 zubů. Tady máme trvalý chrup. Trvalý chrup vlastně začíná se objevovat okolo 6. roku a poslední zuby
vyrůstají i po 14. roce. Takže ten trvalý chrup má celkem 32 zubů. V jedné čtvrtině dva řezáky, jeden špičák, dva zuby třenové a tři stoličky. Takže celkem 32 zubů, přičemž tady tahle ta stolička, té se říká zub moudrosti, neboli osmička. Je to stolička, kterou už někdo nemá. To znamená, někomu vyroste, někomu vyrostou dvě, někomu nevyroste ani jedna. Takže to je takový, říká se, jsem slyšel takový názor, že evoluce postupně tento zub odstraňuje, protože už není moc třeba. Nemáme až takový problém se stravitelností potravy, takže kdo z vás bude takový evolučně pokročilejší model, tak už třeba bude mít jenom jednu tuto stoličku, nebo třeba dokonce žádnou. Tak já už jsem slyšela, že mě někdo říkal, že vůbec za celý život mu nevyrazila ani jedna osmička. Takže to jsou vlastně zuby. Zuby jsou vlastně tvořeny nejtvrdší tkání v těle. Podíváme se na stavbu zubu. Takže ta zubovina sklovina je nejtvrdší tkáň v těle. Tři základní části jsou kořen, ukrytý v dásni, krček a vyčnívající korunka. Ta korunka je krytá sklovinou. Tady to žluté, to je ta zubovina, která je vlastně, jak jsem říkala, tvoří hlavní tu hmotu toho zubu. A dole je potom zubovina krytá cementem. Celé to je vklíněno do zubních jamek a v podstatě připevněno ke kosti takovým tuhým vazivem. Protože zub je také vlastně živá tkáň, tak tady vevnitř takové v zubní dření je inervace, to znamená, jsou tam nervy, jsou tam cévy, které vyživují ten zub a v podstatě proto je právě třeba bolest zubů taková velká, protože opravdu ty nervy jsou tam takové velice, velice citlivé. Takže i přesto, že ta sklovina a zubovina jsou velice pevné, může docházet k jejich poškození, to znamená potom tady se podíváme, tady máte ještě právě rentgen zubů, takhle to vypadá, vidíte, že ty kořeny jsou poměrně dost dlouhé. No ale tady jsem vám chtěla ještě ukázat zubní plak, to znamená, to jsou mikroby, které se nacházejí na zubu a ty bakterie právě narušují nebo produkují kyseliny, které narušují tu zubní sklovinu. A jak jsem říkala, přestože to nejtvrdší tkáň v těle proti těmto kyselinám není odolná a tyto kyseliny právě nejvíce vznikají, pokud konzumujete sladké jídlo. To znamená, velice dobře se potom množí ty bakterie a není to pověra, že po sladkém se prostě kazí zuby. Takže můžeme se klidně podívat, jak právě to kažení probíhá. Tady vidíte, že malinký takový otvůrek, postupuje to dále do skloviny, do zuboviny, jakmile se dostane ten otvor tady už do té dřeně, tak pak už to může být velice bolestivé. Tady se vytvoří zánětlivé ložisko hnisající a jsou ohromné bolesti a vlastně musí se to ten zub celý spravovat. Takže doporučeno je pravidelně čištění zubů, nekonzumovat tolik sladké potravy, ale i žvíkání žvíkaček bez cukru. Ty reklamy, teda jakože většinou ty reklamy jakoby jsou spíš jenom natahání peněz, tak tady něco pravdy na tom bude, protože žvíkání podporuje tvorbu slin. Když žvíkáte, tak můžete mít v puse se vám vytvořit až 7 decilitrů slin za hodinu. Zatímco bez žvíkání je to asi 1,5 litru za den. A v těch slinách je malé množství vápníku,
Sklovina je tvořená z fosforečnanu vápenatého, takže pokud jsou tam nějaké malinkaté prostě otvůrky, tak ten vápník z těch slin to dokáže jaksi zalepit, zacelit. Takže i to žvýkání žvýkaček bez cukru může být užitečné, ale samozřejmě běžné čištění to nenahradí. Jinak samozřejmě další nemoci jsou třeba parodontóza, což je nemoc taková zákeřná, protože ty mikrobiální nebo ty mikroby způsobují rozklad těch vazivových tkání, rozklad dásní a prostě ten zub jako se najednou uvolní a vypadne. Prostě ne, zákeřné to velice v tom, že to nebolí a najednou ten člověk prostě začne ztrácet zuby. Takže zase prostě důležitá ta péče. Další potom, aby jsme pokročili dále v té jakoby anatomii, tak to je, tak dále bude následovat hltan. A tady se můžeme podívat na schéma polykání, protože hltan je taková vlastně nálevkovitá trubice. A tady je takový důležitý polykací reflex, to znamená, jakmile se v podstatě sousto dotkne konce jazyka, tak potom se automaticky vlastně jakoby dochází k vzniku toho polykacího reflexu, to znamená, aby potrava nevnikla do dýchací trubice, tak se zaklopí takzvaná hrtanová příklopka. Tady vidíte takovou trošku konstrukční nedokonalost. Tady se totiž právě kříží dýchací a trávicí cesty. Jo? Takže tady se vlastně kříží, jdou proti sobě. No a když polykáte, tak se musí zastavit dýchání tady. To znamená, zaklopit se musí ta příklopka tady a vy v tom okamžiku nedýcháte. To znamená, sousto jde do hltanu a dále potom do jícnu a vy v tom okamžiku nedýcháte. To znamená, potom třeba, pokud v době pohybu sousta v tom hltanu, vy se začnete smát anebo začnete mluvit, na což je třeba otevřít tu příklopku, že byste mohli mluvit, tak potřebujete jako vyvydechovat, tak potom se může stát, že vám to vlastně zaskočí, že vám sousto zaskočí. To znamená, v podstatě vy jíte a tady to nemáte zaklopený a v podstatě takhle to nemáte zaklopený a skočí vám to sem nějak, jo. Takže takhle prostě vám to tady jakoby takhlehle nemáte tady ten, jo, nemáte tady tu zátarasu a celé vám to takhle proletí prostě to sousto do těch dýchacích cest. Jo? Takže tady to máte prostě zaklopeno všecko. Takhle. Ale nemůžete zase dýchat. Jo? Máte uzavřenou tu dýchací cestu. Ale sousto jde do toho hltanu. Takže to je hltan. No a poslední ještě oddíl, o kterém si povíme v tomto videu, to bude jícen. Jícen je vlastně složen z hladké svaloviny a má asi 25 cm. Ta svalovina je dvojího typu, podobně jako i další oddíly trávicí soustavy. Je to podélná a okružní svalovina a tohle tady vám chcou ukázat takzvanou peristaltiku. To znamená postupné posouvání sousta postupným povolováním a svíráním obou vrstev, kdy vzniká taková vlna, to znamená, že se to zatáhne, teď se to zase jakoby posune, jo, to znamená, to se to scvakává, vždycky scvakne, sevře a občas proběhne taková vlna, která to posune. Takže smačknutí, posouvání, jo, to znamená, říká se tomu prostě peristaltika. Tak vzniká takzvaná peristaltická vlna, která tlačí právě to sousto do žaludku. Jinak je to samozřejmě jako děj, který probíhá i proti gravitaci. To znamená,
můžete se o tom i přesvědčit. Není to jako, že by to do vás padalo, když se o někom říká, že to do něj padá, tak to není úplně pravda. Opravdu to je aktivně tlačeno to sousto tím jícnem. A jak jsem říkala, můžete se o tom přesvědčit, takže si stoupnete na hlavu, uděláte stoj na hlavě a když někdo vás třeba může držet a vezmete si něco dobrého, třeba nějakou tatranku a takhle stojíte na hlavě, jíte tu tatranku a prostě polikáte celou tuto tatranku, dokážete sníst. Jo, takže i vlastně ten jícen to protlačí, i když prostě by se vám zdálo, že to z vás musí vypadnout, tak není to pravda. Takže na konci toho jícnu je v podstatě takový svěrač, který odděluje jícen od žaludku a občas se vždycky ten svěrač vlastně jako otevře a vpustí potravu do žaludku. Ale o žaludku a o dalších oddílech trávicí soustavy vám řeknu až v příštím videu, abyste ho toho neměli najednou moc. Takže zatím se s vámi rozloučím.